No, takže tady je máme, to jsou ty naši tvůrci, tak se jich pojďme zeptat, čas je drahej. Takže Martine, proč jste se rozhodli jít zrovna na kampaně, která má všechny nasrat? No hlavně proto, že jsme mohli. No, tak děkujeme Martine, to bylo stručný. Hele Míšo, prosím tě, a teď ty jo. Ta vaše kampaň naštvala někoho? Ty jo, snad jo. A vlastně Petr Vlasák nám psal, že jsme sráči, takže za mě dobrý. Hele Václave, a ta kampaň už je pro tebe dost jakoby na hraně, nebo si dokážeš představit, že to mohlo jít ještě víc za čáru, jak se říká? Tak víc na hraně si to určitě dokážu představit vždycky, ale v tomhle případě výjimečně to bylo přesně tak na hraně, jak to potřebovalo být. Tak takovou odpověď jsem přesně od tebe čekal. Hele, nebudem tady zabíhat do podrobností, ale řeči. Jaký jiný klient by si mohl dovolit udělat tuhle kampaň? To je dobrá otázka, já bych jsem vsadil na politické strany, těm se to asi daří i bez sloganů. Pár dalších klientů by mi možná napadlo, ale necháme to na téhle odpovědi.